Rok plný inovací a změn mají za sebou všichni zaměstnanci ve školství. Jak ho prožívali na základní škole v Lednici? Na začátku, když budeme mluvit o tom jarním covidovém období, se ta situace změnila vždycky celkem rychle a bylo to něco úplně nového. V každém případě my jsme v té době měli zavedený už funkční elektronický vlastně dálkový přístup pro všechny rodiče, pro všechny žáky, pro školu jako celek, nejen pro pozici elektronické žákovské knížky, ale EduPage systém, který používáme, umožňuje opravdu i tu distanční výuku v plné míře, takže jarní část jsme díky tomuto systému zvládli výborně. Někteří kolegové začali, zejména na prvním stupni, třeba v prvních třídách kolegyně, tak začali pracovat už taky s nějakou formou online výuky, takže i to se jim líbilo. Takže to potom jsme tyhle ty výstupy přenesli pak dál do toho podzimního období. Pandemie a nepřítomnost dětí ve školních lavicích umožnili nejrůznější stavební úpravy. To, co jsme plánovali na období těch školních prázdnin, tak jsme mohli začít realizovat třeba už dřív, takže jsme předělali kabinet na učebnu, kterou jsme od 1. září potřebovali, vybudovali jsme si novou keramickou dílnu, protože zase z té původní vznikl ten kabinet, který se stěhoval, a mohli jsme realizovat vlastně celou část stavebních a vybavovacích prací z projektu, který máme vlastně podaný na přes místní akční skupinu Lednicko-Valtický areál. Takže jsme zrekonstruovali kompletně a nově vybavili přírodovědnou učebnu, učebnu fyziky, chemie, a zcela nově jsme si udělali přírodovědnou laboratoř a školní výukovou zahradu. Jak v této nestandardní době hodnotíte spolupráci se zřizovatelem? Výborně. My si vůbec dlouhodobě nemůžeme stěžovat na spolupráci se zřizovatelem. Náš zřizovatel obec Lednice je našim nápadům a potřebám vstřícný. Vycházejí nám vstříc nejen pracovní podporou a technickou podporou, ale samozřejmě i finančně, protože ty peníze, které máme běžně rozpočet školy, tak potom ty věci, co si vymýšlíme nad to, tady ty učebny navíc, anebo výměny chodníků a podobně, jsou samozřejmě střechy, výdelně a podobně, jsou samozřejmě náročnější. A jsem moc rád, že se nám podařilo takhle letos začít spolupracovat i s obcí Bulhary, protože Bulhary jako takové nemají svoji vlastní školu a bulharský žáci chodí k nám do školy, takže i obec Bulhary nám jednak pracovníky a jednak i finančně letos pomohla. Uplynulý rok byl pro zdejší kantory o vzájemné spolupráci a dovzdělávání se v digitálních technologiích. Začali prostě ten systém celý tak využívat jakoby plně tu funkčnost celého toho systému. To, co se jim hodilo, bylo, takže byli opravdu hodně kreativní, stále to fůru času a ono se to nezdá, řeknete, že si učí z domu, ale ono i v současné době je to prostě nesmírně náročné, protože to, když jsou žáci ve škole, vy to přednášíte, vidíte jejich reakce, můžete na ně hned reagovat, povyprávíte si to, zodpoví se otázky, je to pak, se dají úkoly, opraví se všechno jasně. Pokud je takhle nemáte v té škole, a nemáte ani nějakou formu online výuky, kterou teda už děláme teď od podzimu, tak musíte jim všechno připravit. Teďkon už používáme Teamsy, zase celoškolně, všichni žáci mají přihlašovací účet na Teamsy, takže výuka online probíhá v reálném čase. I tak je to náročné, i když máme tu online výuku, stejně je to pro obrovská fůra práce dál k tomu, protože ta doba není jednoduchá a myslím si, že ty kantory všechny, to stojí víc práce, tenhle způsob výuky, než to, když jsou ve škole. Nezbytné pro online výuku je samozřejmě patřičné vybavení. I v tomto ohledu byla škola žákům nápomocná. My jsme v první fázi vlastně začali půjčovat třeba školní tablety, které jsme měli, aby teda, když měli problém a nemohli se účastnit, nemohli ty věci přijímat, tak se jim půjčovali školní tablety. Teď na podzim ministerstvo poslalo na školy peníze určené právě na podporu tady té online výuky, takže my jsme nakoupili notebooky, podařilo se nám to je sehnat, protože podzim byl ve znamení, že nebylo vůbec nic k sehnání, že jo, ale nám se to teda někdy v prosinci podařilo sehnat. Takže jsme začali tím žákům půjčovat i notebooky. Jak obecně vnímají právě tuto nestandardní situaci děti? No, když se s nima budete bavit, jsou asi takové tři skupinky těch dětí. Jedna skupina je spokojená. Oni jsou doma, jim to nevadí, oni nepotřebují moc do kolektivu, prostě jsou takový uzavřenější, mají režim a oni ho akceptují, že prostě si ráno stanou, začnou, pracují si do té školy, udělají to a pak mají odpoledne volno a tak jak si, a jim to vyhovuje, protože prostě mezi ty děcka moc nemusí.
To je, těch není moc samozřejmě. Pak je druhá skupina, kterých taky není moc, nebo je taky jako ta menší. A to jsou zase ti, kteří to doma vůbec nebaví, kterým vadí to, že jsou doma, že pořád jsou pod kontrolou rodičů, oni by chtěli mezi kamarády, chtěli by prostě do školy, protože mají tady ty kluky, mají tady nebo kluky, holky, mají tady ty kamarády, se kterými se pobaví o přestávkách, něco vymyslí, jdou spolu ze školy, do školy, odpoledne spolu jsou a mají tady takový spíš ten zájem, ten společenský nebo takový ten soudržný. No a mezi tím je podle mě tak asi největší skupina žáků, kterým ti kamarádi taky chybí, ale zas až ne tak úplně moc a někdy jsou radši, že do té školy nemusí, že si to můžou udělat z domu a třeba se účastnit hodiny z postele v pyžamu. A pak někdy zase už toho mají taky dost, už je to nebaví a chtěli by do té školy a jsou to takové vlny. Pandemie také výrazně ovlivnila podobu přijímacích zkoušek. Jaké varianty nové nařízení nabízí? Takové tři zásadní možnosti. Jedna je, že budou tak, jak to platilo teď pár let před tou pandemií a bylo to i loni, že můžou využít jednotnou přijímací zkoušku, kterou vypisuje Cermat. A když je nepoužijou, tak si můžou vypsat vlastní přijímací zkoušky. Třetí varianta je, že do 1. vlastně března musí být všechny přihlášky na střední školy od žáků odevzdány, takže 1. března střední škola ví, kolik žáků se jí tam vlastně hlásí. A ona, když se jí bude hlásit méně žáků, než vlastně mají kapacitu, kterou berou, tak může rozhodnout o tom, že třeba vůbec ty zkoušky dělat žádný nebude a všechny vezmou. Jak řešíte absenci tělesné výchovy a zpěvu v hudební výchově? Tam samozřejmě můžou rytmizovat, můžou vyklepávat nějaké věci, mohou se učit teorii, můžou se dívat prostě na nějaké hudební filmy, můžou tady s tím pracovat a je to 1 hodina týdně, takže to se vždycky nějak jakože zvládne. A akorát si teda nezaspívají. No ale u těch tělesné výchovy, kde mají žáci buď 2 nebo i 3 hodiny týdně, v některých ve 2 ročnících máme po 3 hodinách týdně a nesmí cvičit, je to samozřejmě komplikovanější. Ano, chodí se na vycházky, já nevím, dělají takové nějaké ty relaxační cviky, třeba jo, protahování se různé, jak správně sedět jo, a takhle, ale prostě pro ty kluky nezahrát si ten florbal, nezahrát si na holky přehazku nebo volejbal nebo ten basket, prostě nesoutěžit pro tyhle děti. Oni potřebují tu soutěž, oni potřebují prostě podat nějaký výkon a to nemají. A to je škoda a to jim nenahradí vycházka. To oni jako z toho prostě radost mít nebudou. Jako oni to absolvují samozřejmě, jako jo, dobře, myslím si, že už tady prošli, nachodili kilometry, ale prostě ta radost tam z toho není. Škola využívá 2 informační kanály. Jeden k rodičům je EduPage, který prostě oni se přihlásují pod svým unikátním heslem, takže to je opravdu to nejoficiálnější a když to rodičům pošlem, tak víme, že si to přečetli, takže víme, že tu informaci dostali a je to prostě jediný oficiální kanál pro rodiče, pro žáky. A druhá věc je, že máme teda webové stránky školy a to je zase spíš otázka komunikace školy k veřejnosti. Ovlivní podle vás nějak ta pandemie online výuka podobu klasického vzdělávání do budoucna? Dá se z toho vzít něco pozitivního a třeba aplikovat to potom v té klasické výuce? U nás na škole Fůra těch kantorů bude víc využívat celkově to prostředí tady toho EduPage, protože si tam můžou nahrávat a nahrávají si tam třeba ty výukové materiály, které pak mohou takhle zprostředkovat, i když budou žáci normálně ve škole, tak jim je mohou poskytnout pro domácí přípravu. Kdo bude chtít, bude to tam mít, může se podívat. Jo? Což do té doby třeba nebylo. Ta doba nás to naučila používat a je to posun k lepšímu pro takovéto situace, kdy prostě dítě bude ve škole nebo nebude ve škole, tak to využije, může si to doplnit líp, může si to líp dobrat, nebo žáci si mohou takhle rozšířit věci pro svoji domácí přípravu, pokud se teda budou učit.